pořádají u nich doma na Štrbském plese. Takže toto je trošku to, na co se těší, že u té rehabilitace má tuto vizi, že aspoň tyto závody dobře připraví. Ale pojďme už do Adel Bodenu. Tady nám otvírá Henrik Kristoffersen, fantastický kopec, fantastické kolo, ale podívejte se na to, jak málo sněhu je v okolí Adel Bodenu. Ano, tak zelené louky jsme tam ještě neviděli. Tam zelená, přesně tak, tam můžete vypustit kravičky, aby tam začaly spásat. S tím, že v tuto chvíli už tedy Henrik Kristoffersen se blíží k té spodní části trati. Máme tam mezičas číslo 1 už zapsaný, mezičas číslo 2 bude za chvilku. Samozřejmě ta nejtěžší část kopce přichází vlastně až před tím cílem, kdy závodník tam musí zatáčet doprava a otevře se celé to údolíčko a samozřejmě slyší i dřev desítek tisíc fanoušků, kteří jsou podél trati. Nebo ne podle trati, v tom cílem kotli, takhle tohle přečeno. Přesně tak, tady velice postavená obtížná branka přes tuto vlnu, tam je to každý rok těžké, ale Kristoffersena to tam lehce vyhodilo, trošku tam šel venkovní vnější ježí do vzduchu. Teď už nám najíždí na ten závěrečný hang, jako vždy velice těžká průjezdná, ale velice dobře to Kristoffersen najel, no a dole už ten řvoucí kotel, který je naprosto famózní. Trať samozřejmě v tuto chvíli ještě drží, ale budou tam za chvíli velké rýhy od ostatních závodníků. Jinak je vidět ještě jedna věc, a to je ta, že vlastně ta trať je strašně zúžená, jako prostě toho sněhu tam je málo. Ano. Tak ty plůtky jsou prostě kousíček od toho, je to prostě taková bílá linka, co se vyne mezi těmi horami. No. Upřímně řečeno, nevím, odkud tam ten sníh nakonec navezli, protože ještě před týdnem tam byla na té spodní části ta trať asi široká na jeden kesborer, to znamená nějakých, já nevím, 4,5-5 metrů. A dnes tam máme trať aspoň na jednu obřákovou trať. Jinak samozřejmě problém je v tom, že ta trať, to už vidíme, to už jsme viděli od startu, rýhy, které se vytvářejí, už teď jsou poměrně hluboké, takže to startovní číslo samozřejmě vpředu bude dnes obrovskou devizou. Ano, nevýhodou bylo to, že svítilo sluníčko tak, že vlastně mu to tam dělalo stíny, ty stromy, které jsou podél trati, to znamená, to je možná jakoby jediná nevýhoda zase pro to nižší startovní číslo, ale určitě to vyrovná to, že závodník jede dřív a vlastně jede po nějakých čtyřech jezdcích, třeba Manuel Keller po třech předjezdcích a jednom svém soupeři. Jinak ten sníh podobně jako v Skrenské goře bude vykazovat takové ty znaky toho starého sněhu, který nebude dávat až tak dobrou zpětnou vazbou pro lyžaře. Manuel Keller má teď 36 ztrátu, vidíme, že jede velice agresivně a oblouky v některé fázi dost ustřihává za brankou, což říkám v negativním slova smyslu, byť sledujeme fantastického závodníka. Teď tady bylo lehce pozdě, přesně tak, a ztratil rychlost, takže tady ještě trochu více dostane. Když vystřihnete oblouk, tak samozřejmě se velice těžko navazuje další, protože nemáte setrvačnost, chybí tam kontinuita a velice těžce se to časuje, 82 ztráta. Takže tato jízda Fellerovi úplně zatím nevychází. Nezapomínáme, že to je závodník, který jezdí stabilně stupně vítězů. On by potřeboval, aby to bylo zmrzlé. Teď jsme viděli u té třetí branky z pohledu spodní kamery, že tam už vlastně taková díra, že vlastně i Feller do ní věl a pořádně to s ním kleplo, že šel hlavou dopředu. To teda bude něco. Já se obávám, že ta trať se sype, takzvaně. Aby se jim nesouvali až do cíle všechny. Ona se sype v některých místech, to znamená, že ty krystálky sněhu, které tam jsou, jim chybí ta dostatečná vlhkost, aby byly propojené, přesně tak. Ono to zůstalo suché a bohužel se to místy sype. Místy ne, ale místy to bude velice, velice těžké. No je to venkovní sport, nedá se nic dělat. Na druhou stranu bývali jsme zvyklí, že třeba v některých místech, jako je Adel Boden, vždy sníh byl. Uvědomme si, že jsme v 1700 metrech nad mořem. Podívejte se, není tady skoro nic. Nebo nic. Není tady vůbec nic, kromě té sjezdovky. Lukas Broten, fantastický závodník, fantastická sezóna, dvě vítězství na svém kontě, a to jak z obřího slalomu, tak se slalomu. Teď poslední dva slalomy výpadek, 28 setin náskok. Chtěla jsem říct, že ty výpadky, které ho postihly, samozřejmě trochu nepřidají na sebevědomí, ale to bylo ve slalomu. V obřím slalomu je to úplně něco jiného. Závodník, který dokáže jet absolutně přesnou, přímou a agresivní stopu, a podívejte se na ten mezičas.
To opravdu radost se na něj dívat, ten jeho styl žování se moc líbí, ale bohužel dělá chybu, tak jsem to zakřikl, i když doufám, že ne já, to možná někdo jiný. Takže výpadek další, teď tam drží ještě ruku, jako kdyby ho bolela, že ta hůlka vlastně není v ruce, ale visí podle ní. Ne, snad se nic nestalo. Tak ještě jednou. Teď to uvidíme, on se bouchne. Au, palec. Au, au, no jo, tak do palce a kdo ví, jestli nešlo k nějaké, nedošlo k nějakému i zranění, protože... No, může být, úplně může si vykloubit. Henriku Kristoffersenovi odpadl velký soupeř, Lukas Brouden mimochodem měl slušný náskok na něj, ale teď uvidíme, jak se tam drží za ten palec, ne, ale už je to v pořádku, už je to v pořádku, snad to bude jenom naražené. Norové tam budou mít ještě Atelieme Grata, což samozřejmě není špatný závodník, ten startuje s číslem 14, Rasmus Vindenstedt má 19. A Alexander Omotkilde, ten jede proto, aby získal nějaké body a mohl třeba bojovat o velký křišťový globus, tak ten jede s číslem 31. Tady už Alexi Pantyro, šestinásobný účastník té závěrečné párty na stupních vítězů. Mimochodem ve své kariéře vyhrál 18 obřích slalomů, což je dvakrát víc než druhý v pořadí z aktivních lyžařů Marko Oderma, ten jich má 9. Samozřejmě Pantyro, to je obrovská legenda tohoto sportu, legenda obřího slalomu, jeden ze závodníků s nejlíbivější technikou, velice dobře dívatelný. V současné době tady by mohlo vyhovovat znalost toho terénu a ten takzvaně mrtvý sníh by mu nemusel vadit právě díky jeho obrovským technickým schopnostem z minulejška. Zatím 22 setin ztráta. Ono totiž tady i v těch mužích, podobně jako v ženách, došlo ke zagresivnění pojetí techniky jízdy k daleko přímější stopě. A Pantyro zatím se na tohle toto úplně neadaptoval, ale v těch těžkých podmínkách ta stopa z vrchu by Pantyrovi mohla hrát do karet. Místem, kde udělal chybu Lukas Brouten, tedy kde tam narazil rukou do branky a rozhodilo to, tak tím projel bez nějakých větších problémů. Pak je tam samozřejmě ta terénní vlna, kdy ty lyže vylétnou do vzduchu. Tady je těžká dvojbrána, dá se říct, že to člověka prostě úplně tlačí ven. A vidíte, jak Pantyro se s tím taky není schopen úplně tak dobře porovat. Na Henrika Kristoffersena na to tady stačit nebude. 87 setin ztráta, druhé místo, mohli jsme pozorovat ještě, jak právě tu průjezdnou při nájezdu na závěrečný hang, nejenom, že ho to tam trošku posadilo, ale on tam i sám šel lehce do záklonu na plná chodidla a chyběl mu tlak dopředu ze od špiček lyží při nájezdu právě v prvních prudkých bránách, čímž pak celý ten spodní hang byl dost složitý. Tady už to pak narval, ale neměl úplně správné časování oblouku. Velice složitá situace. Hodně se tam předklonil a vlastně v tuhle chvíli on tím, že nešel dopředu celým tělem, ale jenom se předklonil, jako by se uklonil dolů, tak to zase pro změnu trestalo obráceně. Na druhou stranu musíme si uvědomit, že v tomto místě ten svah má 60% sklon, takže tam je to prostě odkloněné. Kolem 50 stupňů. To je hrozné. A je to odkloněné na levou nohu. Tak, ale teď už Jan Kranec, další fantastický obří slalomář, perfektně silově vybavený závodník. V přípravě jezdil hodně rychle, všem ujížděl, teď už samozřejmě sezóna je v plném proudu, od přípravy už relativně daleko. Velice dobře projel pasáž přes ty vlny, kde dokázal na Henrika Kristoffersena najet nějaké čtyřné setinky. Drobné zaváhání, ale dobře zvládnuté. Tady podívejte se, jak to řešil po té těžké bráně, kdy si úplně postavil na spodní lyži tak, že vnitřní lyži zvedl do vzduchu, aby opravdu dokonale byl po spodní, ale bohužel několikrát tam ztratil, nebo trochu tam ztratil rychlost a i teď. Zkrátka Kristoffersen s tou jedničkou to tady projel lépe. Ano. My jsme viděli ten takový ten Ted Ligetovský styl, kdy on dal lyže přímo napříč, aby v jedné bráně sice zpomalil, ale v dalších už to jel přímněji. A vidíte, nevyplatilo se to. 1,71 ztráta.
To bylo docela efektivní na pohled, bylo to zajímavé, ale možná v ten okamžik ani nic jiného nezbývalo. Prostě byl v problému, podívejte se, on to nestíhal, takže ty lyže dostal na štorc, pak je povolil a na poslední chvíli se tam dostal, ale bylo to řešení situace samozřejmě, jinak by vypadlo, ale stálo ho to hodně času. No a co Marco Dermat, domácí závodník, vyhrál 3 z posledních 4 obřích slalomů sezóny. Celkem vyhrál 5 závodů třeba v té minulé sezóně, prostě je to závodník úžasný. Skoro pan neporazitelný v obřích slalomech. Ano. Fantastický technik. Člověk, který dokáže snoubit právě tu techniku a cit pro tu nejrychlejší stopu. Podívejte se, jak navazuje oblouky a jak má plynulý přechod z oblouku do oblouku, přitom je absolutně agresivní. 16 ztráta je teda náskok samozřejmě. Je to zatím podobné tomu, co je Lukas Broten, ten také vlastně měl náskok na první mezičasu, nějaký podobný tomu, co teď vidíme u Odermata. Fantasticky časoval oblouky, tenhle možná trochu ostřihl teďka, jeden, 4 branky nad místem, kde se teď nachází. Naopak tady zase dobře jede. Ano, tady bylo místo, kde udělal chybu Lukas Broten, teď je tam ta terénní vlnka, kde víme, že tam Henrik Kristoffersen vyskočil trošku do vzduchu, ale jel tam prostě rychleji, využil to, že ta trať byla lepší a teď přijde za chvilku ten kopec, ten dá se říct nejtěžší, dvojbrána a těsně to teda projel, to teda musel dát kliže jakoby za sebe. No, tady pod tak brankou. To bude, si myslím, ve prospěch Henrika Kristoffersena. Ne, není, tak to je neskutečné. To jsem si myslela, že tady dole nebude po té chybě schopen zrychlit a podívejte se, on to napádal a zrychlil. Kristoffersen odchází z místa učeného pro vedoucího závodníka, může si jít odpočinout. Marka Odermata minimálně jízdu jednoho dalšího, což bude Loic Meyer, čekání na tom sedadle. Ale užívá si to, je vidět, že opravdu to je nádhera. Ono v tom cílovém prostoru je kolem 40 tisíc lidí, ne? Nebo kolik se tam vejde? Hodně. Ale to nevypadá, ale je to teda hotel pořádný. Tak Loic Meyer taky nemá špatné vzpomínky na Adelboden před 2 lety na 3. místě. Samozřejmě Švýcaři, jak Odermatt, tak Loic Meyer, místní tratě znají, trénují tady. V případě Adelbodenu. To je prostě zásadní věc docela. Ano, a nájezd do té prudké pasáže, vlastně ta zatáčka ostře doprava, ta je velice klíčová, abyste ji dobře načasovali, abyste měli nejenom dobrý směr, ale abyste udrželi i rychlost a kontinuitu. 7 náskoků. Je to vlastně druhé nejrychlejší, nebo ten první mezičas byl ještě rychlejší, než jak jel Henrik Kristoffersen. Loic Meyer tady trošku získává, samozřejmě ještě jeden mezičas tam je a pak ta poslední pasáž. Dá se říct, že se rozhoduje právě na tom nejstrmějším kopci v závěru. Ale musím teda konstatovat, že oba dva Švýcaři zajeli fantasticky tu vlnu, která tam předtím soupeře zvedala. 23 ztráta. Tak jsem zvědavá, protože... Tady to jde lépe, Loic Meyer. Ano, ale... No, teď jsem opatrná, protože vypadalo to, že... Přesně, 3. 49, že Odermatt tam hodně zariskoval ve stopě, dokonce tam letěl vzduchem, dal trochu lyže na čtvrt, musel to tam korigovat a přesto zvítězil. Loic Meyer si taky užívá... pozornosti. Allez petit, c'est à toi, vers l'avant, depuis le début petit. Allez petit, léger. Další ze Švýcarů, Justin Morissier, mohli jsme slyšet, jak nahoře byl motivován jedním ze svých trenérů. Bylo to tady ve francouzském jazyce.
Co zajímavé, že Justina Morsiera většinou vidíme, jak má těžiště absolutně nasunuté dopředu. Dnes tomu zatím tak úplně není. Podíváme, jeho těžiště je lehce posazené dozadu a oproti ostatním švýcarským závodníkům neprojel úplně optimálně tyto vlny, které jsou velice náročné v Adelbodenu. Co se týče stopy a časování oblouku, Justin Morsier teď má vteřinu 53 setin ztrátu a velice obtížně na jízdě. Přesně, i na ten hang. Přiklonil, tomu jsou, tam je nepříjemné, že vlastně putuje v mojí bráně. A pozor, tohle to vypadalo hodně divoce. Nakonec i na tom strmém svahu padá, ale do cíle se dostane. Doufáme, že bez zdravotních problémů, protože on vjel do té rýhy a teď mu to pořádně přiklepne ty lyže. Musím si uvědomit, že ten svah je tak strmý, že prostě tady vlastně no, naštěstí to dobře dopadlo. Naštěstí to dobře dopadlo. Pořád téměř. Loic Meyer a Marco Odermatt se chytali za hlavu. Naštěstí to dopadlo dobře, tedy co se týká zdraví pro Justina Morsiera. Cíli, ale výsledkový čas mít nebude. Nebo výsledný čas mít nebude. Luca de Aliprandini z Itálie. Luca de Aliprandini tady loni měl hodně, ale hodně nepříjemný pád. Možná si vzpomenete, jak chytil Špicara v druhém kole, když najížděl právě doprava na závěrečný hang a bohužel skončil tam v sítích, které vedou jako potečně ven, to znamená, jako kdyby pokračoval rovně a nezatočil doprava. Takže samozřejmě tohoto to je velice složité pro něho psychicky, i když se z toho dostal dobře, tehdy si poranil jenom trochu meniskus, tak tohleto to nikdy není úplně příjemné pro závodníka absolvovat znovu po takhle kolmém pádu, ale zatím si vede velice dobře, hlavně na druhém úseku. A teď už najíždí do té inkriminované části a trochu bych řekla, že ne, že si to hlídá, ale měl tam malinko sundal nohu z plynu. Vteřina 65 ztráta. Jednoznačně vnímám, že tady sundal malo trochu nohu z plynu. Na druhou stranu myslím si, že je strašně důležité pro závodníka v takovéto fázi si to znova projet, zvládnout to a tím pádem se psychicky s tím kopcem takzvaně vyrovnat. 2.61. To je hodně. Těžké. Ale je v cíli, což je strašně důležité. Z hlediska toho, co se tady dělo loni. Tam byl rozhovor. Tam přesně tak. Řešil, jak to dopadlo. Stefan Brennstein je na trati. Kolegové z té mezinárodní verze říkají, že se mu před dvěma dny narodil syn. Oj, tady lehce povnitřní. Tak ještě asi po oslavách. Ono na konci prosince se narodil syn, nebo už před Vánoci, Linusi Strasserovi, ono těch otců, kteří nám tady startují, už je relativně dost. No a vlastně to budou nové generace lyžařů, kterou to máme. Takže určitě. Až za těch 20 let budeme komentovat. Jestli ještě bude na čem jezdit vůbec. Jestli bude na čem jezdit, to si myslím, že bude větší problém. Ale zatím Brennsteiner po té chybě, kterou udělal, tak pak velice dobře zvládl, velice kompaktně se sněhovou podložkou střední pasáž. Tady si nemyslím, že ten mezičas bude úplně takhle pokračovat, je tam 32 setin plus dalších, ale ta jízda je velice klidná a velice dobrá, bez výraznějších chyb po té jedné chybě. Tady škoda, že se nechal takhle snést. No a to bohužel stálo příliš hodně, 2:13 ztráta v cíli. No jinak lyžování snad přežije i to, že nebude sníh, ale bude to jenom lyžování travní. Tak oni samozřejmě budou haly a tak dál, ale... A vodní lyžování ještě taky by mohlo. Nám se samozřejmě líbily ty sněhové podmínky a pokud možno v přírodě. Gino Caviezel, další Švýcar. Velmi dobře začal. Je to takové čisté, plynulé, na pole pěkné. Samozřejmě víme, že pak může přijít jedna jediná chyba, třeba na tom strmém svahu a všechno je
pryč, tedy to, co si vybuduje v průběhu své jízdy. Ale pozor, o desetinu jede rychleji, než jel Marko Odermatt v tomto úseku. A ta ztráta nevypadá vůbec špatně. Technicky velice dobře má postavené těžiště momentálně. Vlastně ty lyže jsou velice dobře zatížené, velice dobře jedou, velice dobře přináší energii z oblouku do oblouku. Je taková jízda, která vypadá jako, že jede jakoby nic, že taková jako úplně plážo plážo. No ale teď ale přichází ta těžká část kopce a samozřejmě dav diváků, který ženeš domácího Švýcara do cíle a vidíte, on to tam přetáčí, to je velká škoda, tam ztratí nějakých 7, 8 desetin možná a v cíli ho máme na šestém místě. No i tak parádní šesté místo, trochu škoda té závěrečné chyby, kde trochu uspěchal, možná teď to uvidíme ještě jednou, přehodí. A teď pod dojmem, že... Aha, tak on tam zahákl za tyč, už to vidím. No se tam dostala, ano, to byl ten problém. Mu tam rozrotovala horní část těla to, že se bouchl rukou do tyče, což mu otočilo hrudník a to způsobilo ten problém. Filip Zubčič na trati, chorvatský závodník, letos trénovaný Sergejem Komarovem z Ruska. Do loňské sezóny ho trénoval Marko Schumann, který momentálně působí u evropského poháru mužů, u rakouského týmu. Filip Zubčič, ten má na Adelboden taky docela dobré vzpomínky. Třikrát ve své kariéře tady byl na druhém místě. Ale dnes to nevypadá, postupně ztrácí už na 84. Tohle by potřeboval mít na tom posledním mezičasu, aby ještě třeba mohl pomýšlet na nějakou čtvrtou, pátou příčku. A tady dobrý základ do druhého kola. No podívejte se, co se týče časování oblouku a tempa, tak on stříhá oblouky hned za branou. Teď ukončí oblouk, teď. A má tam malé místo, kde jede lehce proti svahu. Znamená, ta jízda opticky vypadá OK, všechno bez chyb, ale tam je drobunký problém tady v tomhle. No, tady je těžké, vždycky po té dvojbráně přijde taková malinká vlastně branka doleva a pak tedy doprava a pak zase dlouhatánská, kterou musí vlastně ten závodník jako okopírat kopec, tak vlastně obráceně, jede doprava, pak je krátká doleva a pak zase dlouhá doprava, protože ten kopec se stáčí. Tam ta levá noha musí hodně dostávat za branu. A tady právě pohled na Sergeje Komarova, sám kdysi závodil. Startovní číslo 13 má Marko Schwarz. Závodník, který umí i slalomy. Ale minule jsme konstatovali, že je to zvláštní, že fantastický slalomář, který momentálně vypadá, že má stabilnější výkonnost v obřím slalomu a někdy i lepší výsledky v obřím slalomu, co se týče této sezóny. Zatím 1,40 ztráta, velice slušně projetá, zatím je ta střední pasáž, ve které se teď nachází. Dokonce trošku najel na Marka Odermatta v tomto úseku. Ano, tam víme, že na Marka Odermatta hodně najel, nějakou desetinu Justin Mauricie, ale ten se nakonec do cíle nedostal po té chybě na strmém svahu. Je to vypadalo i docela nebezpečně. Teď je tady třetí mezičas a Marko Schwarz na něm bude mít hodně velkou ztrátu, protože přišla v ne úplně dobrou chvíli, kdy ten svah je vlastně nejmírnější na celé trati, takže musel se komprese. Je tam ještě komprese a vy tam jedete lehce do kopce. Ono to nevypadá z té kamery, ale ono zákeřné na těchto vlnách je, že po nich ještě, nebo že tam jsou u nich ještě komprese a za nima jsou lehké výjezdy do svahu, do protisvahu. 2.07, velká škoda té chyby, protože jinak ta jízda byla moc dobrá. Je osmý samozřejmě v druhém kole, to osmé místo je naprosto OK, má druhé kolo a tak dál. Podívejte se, teď přijde ta chyba a teďka jede lehce do kopečka, úplně lehoučce na chvilku. A ještě se musel odrážet. Na startu atlet Lee McGrath. Zajímavé je, že s 15. startující Alexander Schmidt z Německa se zranil těsně před závodem, takže ten nakonec nenastoupí.
a přenechává tak místo někomu nad 30, aby se dostal do 30 nejlepších a mohl zadat. Pozor, tohle to bylo hodně divoké a bohužel závod končí pro Matelie McGrata. Docela zajímavé, McGrath je ze hry, Broten. Přitom oba dva se tady v minulosti zranili. A McGrath teď bouchne do brány trochu víc. Erik Reid, Rasmus Vindingstad, další Nor na trati. Norové mají docela slušně obsazenou třicítku, protože tam ještě Leif Christian Hougen. Ale zatím dva Norové nedokončil Lukas Broten a Atle McGrath. To ukazuje, jak ta trať je náročná. No a pak už třeba Patrick Forstein, Viktor Mifožende nebo Trevor Philp a postupně se dostaneme i k Adamu Žampovi, který pojede s číslem 29. Což si myslím, že by nemuselo být úplně špatné. Doufáme, že to Adam zvládne a v závodě bude bodovat. Já tomu věřím, protože Adam Žampa už na poslední dva závody vypadl z top 30 nasazených závodníků, ale svými výsledky se tam opět dokázal vrátit, takže už má zpátky tu 29, což je super. Pokaždé byl 27. Má 4 body za každý závod. Byť myslím, že v Alta Bády v tom prvním závodě jsme byli trošku zklamáni tou jeho jízdou, ale na body to nakonec stačilo, takže to dobře dopadlo. Ono je to někde velice složité, ale každý bod urvat v chlapském svěťáku je neskutečně obtížné a každý bod je neskutečně cenný. Ano. Tady už je ztráta 1,88, což znamená, že Mathieu Fèvre asi nebude útočit na ty nejlepší, protože v cíli může mít taky ztrátu přes 2 sekundy a nakonec ojej, to bude ještě větší ztráta. Docela zajímavé je sledovat jak Fèvre, tak třeba Michelle Kizinovou, které přechod na Salamon úplně nesedl. Oba dva mají ústup ze své výkonnosti. Mathieu ještě tady teď dvakrát málem spadl, nakonec je 12. Trápí se s vyladěním, nastavením nového materiálu. Celkově mu to tak nefunguje, nefunguje to ani Michelle Kizinové ještě tak, jak bychom si představovali. Teď se bavíme o těch technických disciplinách. Michel už v rychlostních disciplinách jezdí dobře, v technických, na rovinatých částech také dobře, na prudkých to ještě nefunguje. Teď je tam River Redemus. Jinak závodníci samozřejmě, kteří jsou na startu, tak vědí, na co si mají dát pozor, vědí, jak ta brána vypadá, ale to prostě, samozřejmě, když jste na trati a jedete rychle, tak ho prostě si to nechce, nebo snažíte si to pohlídat, ale nejde to. No, ono pohlídat. Vy vlastně si to nehlídáte, protože když si začnete něco hlídat, tak sundáte nohu z plynu a začnete a zpomalíte. Vy se to snažíte projet tak, jak jste si v hlavě naplánovali, tak, jak si myslíte, že to je správně, jenomže vám tam vstupuje obrovské množství vnějších faktorů. Tím, že to lyžování se odhrává v rychlosti, tak to jsou ty rýhy, které tam jsou, různá koryta. To, že předtím uděláte třeba drobounkou chybu a náhle se vám nepodaří ten oblouk načasovat, jak potřebujete. A to je právě to, co vám potom udělá ten problém. Je. Další vnitřní, no. Hrana musí ale na tom trošku lépe než Mathieu Fèvre před pár okamžiky. Tak Radamus samozřejmě zaplatil za ty chyby dole, ale Radamus neměnil materiál, Radamus nebojuje tak hodně s nastavením. Pravda je, Radamus také letos hodně zasáhl do techniky jízdy, protože i u něho trenéři pracovali na tom, aby dostal těžiště dopředu a když se dostane do problému, tak se mu to malinko hádá. Reid už je v třetím úseku trati. No, tady to sice projete docela dobře od Erika Reida, ale bohužel ztráta předtím, tedy těch 2,67, ho vyřazuje se souboje o nejlepší desítku, alespoň pro zatím 3,31.
technicky to bohužel nefungovalo dnes moc u Erika Rieda, je to škoda. On vlastně, když se podíváte, jak vlastně zatížené lyže a jak měl těžiště, teď neberu v potaz tady tuto studii, ale celkově v té spodní pasáži, tak byl vlastně mimo, dost mimo rytmus. Opravdu svádí to dělat výšky na kole po okolí Adelbodenu, než přímo na lyžích. Další problém je samozřejmě, že závodníci neměli až tak prostor se pořádně rozjezdit. Ono není na čem. Právě. Můžou na kole nebo na rotopedu. No, vy právě potřebujete se rozjezdit na těch lyžích. Na druhou stranu určitě tam nějaký prostor byl, protože jinak by se nezranil Schmidt z Německa, takže někde se na kus sněhu dostali, což třeba v Záhřebu se vůbec nestalo. V Záhřebu tam měli holky opravdu jenom 150 metrů nad startem a mohli si to projet jenom jednou volně. 1.34, ztráta není tak strašná, jako byla před chvílí u Erika Rieda. Ta jízda je lepší. Tady si to skvěle pohlídal Rasmus Lindenstad, takže další Nor, který se dostane do cíle. Poté, co tam máme Henrika Kristoffersena a ostatní ne. Skvěle. Desátá příčka, není to špatné. Ještě Patrik Feuerstein z Rakouska, pak je tam Viktor Mifa Jande a Trevor Philp, abychom měli aspoň 22 závodníků, byť tedy jeden nestartoval, takže 21. Z Rakušanů je nejlepší zatím Manuel Feller, ten startoval s dvojkou a ztrátu cíli má 1.31 proti Marku Odermattovi. Stein jel velice přímou stopu v jedné z branek. Na druhém úseku ztratil jenom minimum. Drobné zaváhání, kdy přes jednu z těch vln musel korigovat směr jízdy, trochu tam zarotoval horní části těla. Feuerstein bohužel také neměl moc velké šance, potom poslední mezičasu už to víceméně bylo jasné, že taky nebude ani v desítce, 3.22 v cíli, ztráta je hodně. Tahle ta ztráta by mimochodem v závodě žen v tom obřím slavu v Kranské Goře nestačila na třicítku. Přitom myslím, že tam bylo 2.40 na postup, abych to řekl přesně, tak poslední postupující byla Nina Asterová, ztráta 2.41. No a tady vidíte, že Luca de Aliprandini, nebo desátý Rasmus Lindenstad, má ztrátu 2.20.